Cheers. Show me some love. Booty bitches. Oni zapínáme World of Tanks, dámy a pánové, dáme si hodinku bitviček a pak jdeme na ten opening. Máte se na co těšit, máte se na co těšit, dneska to bude hustý. Kafety energie. Riskneme to? Zkusíme to? Já mu pomůžu. Jo, no, man. I mean, now, kinda, but, hey, what is this third? Dej mu. No nazdar. Já ho dejím do podvazku. Dej. Tankem. Na hápka. No nekeca. Tak. Jdeme na to. Jsem připravení. Tak máme tady ty bedinky, no, pánové. Budeme to teda po jednom. Tak. Takže první bedinka, jdeme na to. Dobře. Tři dny premiáku, nevadí. To je docela good, dejme tomu. Druhá bedinka. Premiák. Čtyřkový úrovně. Dobře, jdeme dál. Premiák. Trojkový úrovně. Paráda, děkujeme. A teď. Buuuu! Dobře. Nevadí, nevadí. Ještě jich máme dost, ještě máme dost. Vole. Něco pořádnýho, pojď. Jenom 250 guru, furt jenom 250, more. Dej mi něco úžasného, pojď. Vickers. Dvojka, no super, nevadí. Jdeme na to. Pojď. 500 goldů. Jdeme vejš. O! No. Počka, ty vole, to je poser, ty vole. Asi dát panák za kočku. Na zdraví. Padnu. Pětkovej. Premiák. Pojď. Další premiák. Pětkovej, dobře. Jdeme dál. Pětset tisíc. Ty vole, to mám si dát dalšího panáka, jo? Kurva. Tak.
A zdraví, doufám, že pěně někdo se mnou zmrdí. A ty kokot. Tak jdeme na další. Pomaj, pomaj. Nějakýho premiáka mi dej. Z prvních 20 by mohl padnout aspoň premiák, ne? Pořádnej. Pomaj. Ty vole. No? Jo a... Píče, já už myslím si, že tam nějaký... Kurva! No nevadí. 500. O? Ty píčo, 500 tisíc, kurva! Proč se to tam dával, ty vole? Do prdele, to je v prdeli. Kurva. Už toho litu, co jsem teď udělal prostě. Jo, shot 3, pravda. Open next. Tak, poslední bedinka. Winter. Tři se. Yes, tak první winter bedinek, úplný hovno. To se skoro zeblil, ty vole. Do prdele, už to je! Ne! 500 tisíc! Tak na zdraví, no. Do píči. Bude kocovinka. Hej, to není možný, já nedostávám bomby, ale... Pomi. Premiák! Nebo steel, come on! Jako vážně? Kde jsou moje prachy? Máte moje prachy, vole, dejte mi... Peníze mi dejte! Teda tanky mi dejte, takhle ne peníze. Peníze nechci, chci tanky. Nechci peníze, říkám, nechci peníze, kurva, ty vole. Já se z toho posedu. Do prdele. Já už si myslím, že tam mají 500 tisíc. Ale dávám to. Ne, kámo, dejte mi, premiák mi dejte. Pojď. Jo, to je jak unboxing v CSku, ty ve, úplný hovna dostávám, vole. Come on, dej mi premiák. Ty jde styl. Oh shit, na E75, myslím. Jo, let's go, to je ještě sick. Nice. Dejme! Jo! Svině! Jo! Tiger Mouse! What the? Oh yeah! Ne! To je objekt, to jsem úplně nechtěl, ale taky dobrý. Mrda! Easy peasy lemon squeezy! World of Tanks! Gimme! Ne! Nechci koiny! No! Dude!
Ty vole, nekecej! Přijde styl, let's go! Ale to je další parák. O kurva. To je na fejze, myslím. Ten je ještě cool. Pojď. Nějakou bombu běž. Ty vole, co to je? Dělej! Jdeme já to dej! Nebo styl, dělej, pojď! O, to ne. Ne, tak ne. Tak keč! Ne? Prostě nepane, Breňák. Ale teď, dámy a pánové, je to tady! Připravte se! Je to tady! Co? Já myslím, že jsem Premiál. To je Rige. Ne, to není Hotrod, to je Kobra. Tak. Ne! A do prdele! Nějakou pořádnou sračku, Premiák, pojď! Pojď! Oh. Yeah. Ty pičo! Jo! Ne! To bodko! Vovko, prostě ví, že já hraju Arteny, se ono to ví to Vovko a ono mi to dává styly, ty piču. Dej mi ten premiár, Tiger Mouse, prosím. Dej mi Tiger Mouse, hej! Hej! Mají rík jak svině, tahle pičovina. Ne! Yeah. Aha, okay. Čau, bubi! Já už jsem... Dejte mi...
Premiák! Pojď! Ej, to je normálně based of money, kámo, ta je sračka, ti říkám. Já prostě nedostanu premiák, kámo. Ne! Já už to mrdám. Je to do hajzu s nějakýma dekoracema, já chci premiák. Já si premiák! Já chci premiák! Ne! Já jdu dostanu 3D stylika. Přizbíhal posledních 9 bedínek, ty vole. Já jsem tak doufal v toho Tiger Mouse, že ho dostanu. Ale prostě dostanu úplný hovno, kámo. Je v prdeli. Já jsem tak doufal v toho Tiger Mouse. Ach jo. A zase 3D styl, kámo, já už se z toho poseru, ty vole. Mě už to mrdá, ty vole. Mám toho objekta, no, přesně, ty vole. Jo, počkej, to je Hotrod. Hotrod ale. No tak jo. Tak dáme panáka, ne? Ty vole. Ten Hotrod to je Ebr, ne? Myslím. No jo, jdi do Aizlu. Prosím. Posledních 5 bedinek. Prosím, World of Tanks, dej mi Tiger Mouse. Tiger Mouse. Prosím. 4, Tiger Mouse. To je. Já už nemám bedny. Počkej. Já už nemám bedny, jo. Já už nemám bedny, ty vole. Hele, 12 beden mám. Ty vole, let's go. Ty vole, já se koupím bedny, ty vole. Další. To si děláš ze mě prdel, ne? Já jsem kokot. Já jsem, ty vole, kokot. No nevadí, no, tak co se dá dělat. Ty vole, se koupím další, ty vole. Jdu v prdele. No super. Hello. Hello man. How are you doing, pojčinka? No konečně, ty vole. Ať je to Tiger Mouse nebo já už se z toho poseru. Tiger Mouse, prosím, Tiger Mouse. To není Tiger Mouse, to není Tiger Mouse, to není. Let's go. Let's go guys, Tiger Mouse incoming. Premium tank. Don't you
come on, give me premium tank. Jo, lidičky, Tiger Mouse. Ameno. Ameno actually worked. Ameno worked. Tak co? Dámy a pánové, užili jste si dnešní show? Já doufám, že jo. Pět panáků a jdu spát. No, jakoby. Jestli na hodinu. Ale. Čeké. Nejs na piču na tom, že já neusím poplatit videa, dokud není leden, kámo. Ta pič, kámo, to prdel. To je prdeli. A víte co, páni, dámy a pánové, mám. Čumte na to, co mám. Mm.